Já vás zdravím u další recenze. Tentokrát tady máme produkt od firmy Mivardy. Jedná se o přepravní obal na lehátko a samotné lehátko. Je to novinka pro rok 2015 s názvem Professional Flat 8. Tak se jdeme na ní podívat z detailu. Transportní obal na lehátko Professional Flat 8 je ušit samozřejmě z kvalitního materiálu. Má takhle dva popruhy na uchycení. Jeden typ je hezky do ruky madlo. Druhý typ je takhle pás přes rameno. Je vlastně se pohodlně si můžeme dát odníst na naše lovní místo. Netlačí nás to v rameni díky tady tomu ochrannému pásu. Dva jezdce, masivní zip, kvalitní. Rozepneme. A pohodlně můžeme vytáhnout naše lehátko z obalu. Takže lehátko s rozměry 208 na 84 cm pojme bez problému váhu 140 kg. Toto lehátko díky bezkloubovému systému je absolutně rovné, nebolí vás z něho záda, jako u některých modelů, kteří měli v konstrukci zvedlou. Ráno jsme se probudili, bolelo nás fakt jako v zádech, tady na tom lehátku to bude určitě bez problémů. Lehátko má kvalitní madraci pošitou flísem a také kvalitní polštář, který je tam daný na zip. Takže můžete si tam libovolně měnit, jestli někdo má rád tvrdší, měkčí, je to jenom na vás. Ještě co bych chtěl říct, že lehátko se nepropadá díky středovému napínáku a dvouma popruhům pod zády. Tady vlastně máme středový napínák a dva popruhy pod zádama. Ty si ještě libovolně můžeme utáhnout dle potřeby a tu host. Další výhodou jsou kvalitní patky, které jsou tak velké, že se vlastně nám lehátko nezaboří do bahna, a kvalitní jednoduchý systém, odzkoušený, teleskopický nohy. Lehátko má 8 nohou, vysoce kvalitní. Tady vidíme bezkloubový systém. Tak jak můžete vidět, lehátko je opravdu bytelný. Já mám nějakých 105 kg, kolega 70. Já nevím, do kolika bylo testovaný. Opravdu kvalitní konstrukce a nebudete mít s tím žádný problém. Za sebe můžu říci, že lehátko Flat 8 mě vysoce překvapilo, jak cenou, tak kvalitou. Toto lehátko můžu vřele doporučit a myslím si, že budete mít klidný spaní na rybách. Mějte se a u dalšího testu ahoj. Tak, vyrazili jsme na dvě noci s Rostou na jednu vodu. Vzal jsem si sebou novinku pro letošní rok, osminohý lehátko Professional Flat 8. Jsem vždycky měl, když jsem jezdil na kapry, problém se spaním, protože mě vadily lehátka, které měly kloub, protože strašně rád spím na břiše a na zádech skoro neusnu. Tohleto lehátko ten kloub nemá, takže já se konečně na rybách můžu pořádně vyspat. Lehátko, jak jsem řekl, má 8 nohou, je absolutně plochý, má hlavně, co je teda na tom strašně důležitý, tak má středový napínák. To znamená, že když teda jako já vážím poměrně dost, tak se na tom lehátku vůbec nepropadnu a můžu teda pohodlně spát na břiše, a pokud teda není záběr, tak spím celou noc, jak nemluvně. No, vzhledem k tomu, že je začátek dubna, v noci je ještě poměrně zima, tak na tyhle ty výpravy sebou vozím náš Mivardy spacák New Dynasty. Ten spacák má dvě vrstvy a když se podíváte, tak na tohleto lehátko Professional Flat 8 padne úplně přesně.
není ani moc dlouhý, ani moc krátký, ani široký a spí se v tom i teda, když je kolem nuly venku, absolutně parádně. Včerejší noc byla poměrně studená, bylo kolem nuly. Myslel jsem si, že by mohla být zima od spoda, ale lehátko má flízový potah, flízovou madraci, takže ten flíz poměrně dobře hřeje ze spoda. Takže zima od spoda určitě na tom lehátku nějak nehrozí.